Tak ahoj lidi, já zase s Honzou tady vítáme u dalšího dílu našeho podcastu Na okolo. A prosím tě, o čem si budeme dneska povídat? Ale přemýšleli jsme dlouho, o čem to tam dneska dáme a napadlo nás téma byrokracie, vízové povinnosti, jako nepříjemné věci, které každý cestovatel vlastně hrozně nerad řeší, ale bohužel je řešit musí. Jsou nevyhnutelný. No ty bláho, víza, no, to hodně nemám rád. Já si pamatuju, jednou si mi vyřizoval víza ty do Azerbajdžánu. Začínáš hodně zostra. No tak protože ty vole. Já jsem na to úplně zapomněl. Já jsem ty vole přiletěl normálně prostě na to letiště do Baku. A ta paní mi říká, no ale tady v těch vízách jako máte jiný datum narození, než je tady v pase, to asi nebudete vy, že? No a už byl problém, že? Samozřejmě. Já jsem tam přiletěl někdy ve 2 ráno, tak stojím u té přepážky, že? A ona říká, počkejte, tady něco nesedí, že? Teď za mnou ta sekuritka. No nakonec teda to jako dopadlo dobře, že mě vpustili do té země, si myslím, že se jim to nechtělo asi ve 2 ráno úplně řešit, to bylo vlastně poslední letadlo, co tam přilítalo, tak tam dali štempl a šlo se, no, ale i takováhle drobná chybička, někde se člověk překlikne na počítači, jo, když se žádá o ty online víza a už ho třeba pošlou domů. Jako online víza jsou zrádný, no už vůbec, jako když zadáváš letenku, tak si musíš dávat docela majzla, ono už je dneska výhoda, že když si kupuješ letenku, tak tam přímo možnost naskenovat si pas, jako eliminuje hodně a když vlastně jako se bavíme tady o tom, já jsem říkal, nikdy se mi nic takového nestalo, že bych se překliknul, tak vlastně stalo, opravil, že se stalo, naštěstí já jsem na to nedoplatil, ale je to dobrý point vlastně. No, když jsme u víz, my můžeme rozebrat jakoby asi obrovskou spoustu zemí, těch úskalí bylo spousta, já to vezmu možná jakoby od toho nejjednoduššího. Asi jo, no. Evropu nemusíme, pokud se jedná o víza, moc řešit. Neberu Bělorusko, ale i tam vlastně do konce roku 2024 tak byla zrušená vízová povinnost, protože my budeme tohle vysílat v roce 2025, tak těžko říct, jak to tam bude. Fungovalo to teď dlouhou dobu tak, že pokud si přiletěl na letiště do Minsku, tak tam byla bezvízová povinnost. Pokud si šel přes hranici, tak byla vízová, která teda jako v poslední době se nějak odbourala, ale je to otázka vzhledem k tomu probíhajícímu konfliktu, jak to vlastně bude. Další byrokracie, která byla v Evropě, tak bylo vlastně jenom na hranici Srbsko-Kosovo, kde je potřeba si teda dokoupit pojištění, pokud jde o auto. A pokud má člověk karnet. Ano, protože tam vlastně nefunguje nějaká zelená karta. Přesně tak, no, povinné ručení tam nefunguje. No. Pravděpodobně pokud bychom brali tu Evropu od Portugalska po Bělorusko, tak no. Pravděpodobně to je jakoby jediný úskalí, pokud jde o cestování vozem. Jo. Papírový, no. A potom přemýšlím, co mě napadá, možná jakoby drobný problém, když jsme u toho Kosova, jako nenechávat si buď dávat kosovský razítko do pasu, buď následně chceš nějakým způsobem cestovat do Srbska přes Srbsko, tak pokud už máš to kosovský razítko v pasu, tak dávat na srbský hranici potom občanku, protože jak víme, jsou na to velice háklivý, Srbsko bere Kosovo neustále za svoji součást a buď ti to dokážou hodně znepříjemnit, anebo tě rovnou otočí. Jasně. Znám lidi, kterým se stalo to někdy ho přehlídnou, když máš hodně razítek v pasu, ale není moc jako dobrý to riskovat, tak na srbskou hranici asi vždycky bych šel s občankou. A vidíš, to stalo se ti někde jako někdy, že by tě nechtěli vpustit do nějaké země na základě toho, že jsi měl nějaké jako razítko v pasu? No, víceméně ano. Nebylo to tak, že bych přímo jako dorazil na hranici. Jasně. Tam řekli, ne, jako nikam nejdeš, tak mám 2 pasy, tak se asi vychytal. Ale naše společná návštěva Iránu tak měla důsledky, nebo možná ani ne tak naše společná, ale jako to, že jsem tam potom letěl, to byl problém. Žádal jsem si o ESTu do Spojených států, protože ne, že bych chtěl navštívit Spojené státy, ale chtěl jsem letět přes Spojené státy do Jižní Ameriky, bylo to levnější. Vyplnil jsem žádost, dáváš všechny země, kde jsi byl a jako byla zamítnutá během fakt 2 minut. OK, velice jako striktní. Neznám úplně přesný jako seznam zemí,
kterých to platí při vstupu do Spojených států, určitě tam Irán, je tam určitě Sýrie, další podobně jakoby znepřátelený režimy vůči Spojeným státům, nebo kde probíhá nějaký konflikt islamistický země. To možná bude Afghánistán, tady tyhle ten seznam jako vždycky Amerika dává k dispozici samozřejmě. A jakoby důrazně nedoporučuju to třeba zatajit. Jo, oni se to zjistí. OK, ještě by to prošlo, když my jsme tam jakoby poprvé spolu jeli vlastním autem, tak tohle jako nikdo nezjistí, jo? Že si zažádal o iránský vízum, samozřejmě Irán Američanům neposkytne, ale Američani mají přístup k veškerý jako databázi letů, kdy ty kam si letěl. Jo, jasně. Takže ty bys možná prošel na Estu, můžeš si zkusit zažádat. Dobře, až tam poletím. Ale já vlastně při druhý návštěvě jsem do Iránu letěl a to už mají k dispozici. Neriskoval bych to nepřiznat rovnou. Je možný, že Esta by ti prošla a pak tě proklepnou na hranici a ten problém budeš mít a dostaneš jako v lepším případě 10 let zákazu vstupu a spíš doživotní, protože jsi lhal. Jasně, no. No, vím, že 10 let zákazu vstupu do Spojených států dostaneš, když přešvihneš víza, je otázka. A už potom, když tam půjdeš znova a oni uvidí ten zákaz, tak jako asi taky Jasně, budeš automaticky jako podroben větší kontrole, nehrozí, že bys někdy dostal Estu, určitě vždycky budeš muset žádat ambasádě. Každopádně jediný problém, teda, který potom vzniká, takže oni ti zamítnou Estu a musíš jít na ambasádu, nechat si vyřídit vízum a vysvětlíš, že jsi byl jako turista, doložíš to velice lehce. Oni o tobě jako ví víc, než ty si asi myslíš. No, jsou to Spojený státy, mají na všechno svoje systémy. Tak to je jediný jakoby a ta Esta je teda jako... Tak Estu máš elektronickou žádost. Jasně. Víceméně, že nemusíš nikde nic dokládat. Tak kdyby někdo nevěděl, jako... Vyplníš, naskenuješ pás a je to jako prakticky elektronický vízum. Jo. Dejme tomu, že Esta je elektronický vízum a potom nějaký jako biznisový víza, další víza, nebo případně, když máš tady tenhle problém, tak musíš žádat na ambasádě. No je problém, že jako Esta je rychlá extrémně, vyřešíš jako v řádu minut. Zatímco klasický vízum Spojených států tak ti bude trvat, že? Než dostaneš schůzku na ambasádě, ono to trvá. Jasně. Není to jen tak. Že musíš tak prostě dopředu. No a když jsme u víz teda, tak rovnou jako dát další vlastně země. Příklady, velice často máš víza na hranici, nevím, jestli jsi někdy řešil vlastně víza na hranici přímo. No přímo na hranici vlastně ne, jakože takhle, že bych přijel, jako já jsem řešil víza třeba do té Indie, že jo? Což jsem musel teda řešit v Pakistánu, což bylo taky velice vtipné, protože ty dvě země taky jako spolu úplně moc jako nekámoší, že jo. A tady mám zase zkušenost jakoby od některých kamarádů, kterým to jako zamítli normálně v Česku prostě cestu do Indie, že to vízum nedostali, takže já jsem tam o něj žádal teda přes nějakou agenturu, což mi přišlo jako nejjednodušší a vlastně asi i jediný způsob, jak to tam dostat, takže přímo v Islamabadu byla prostě taková malá kancelář, za nějaký poplatek, ale bylo to vyřízené do týdne, no, ale dostal si prostě jenom single entry, prostě jednorázový vstup do toho, takže já jsem chtěl jako multiple, to vůbec a na 30 dní a to mi ještě řekli, buďte akorát, že vůbec jako něco je, jo, protože... Je pravda, že to byla ještě taková fázi ještě covidová doba, u nás už ani tak ne. A vlastně je pravda, že já jsem ty víza už předtím šel řešit v Česku na indickou ambasádu a tam mě okamžitě jako poslali úplně do háje, no, že tohle vůbec oni jako nebudou řešit, takže ty si musíš žádat právě někde na cestě, než pak jako vzniklo v tom Pakistánu, protože chtěli jsme jim ty víza mít předem. Je to tak. No, když jsme u téhle cesty, tak mě napadá další dvě víza, které můžeme probrat. No. To je do Iránu. Plus prodloužení. Plus prodloužení, to je důležitý dodat. Dostat vízum do Iránu bylo extrémně jednoduchý vlastně. V podstatě. Jsme online vyplnili nějakou formu, oba dva, a pak vlastně ty jsi ani osobně nemusel na tu ambasádu. Já jsem tam šel s tvojím pasem, s tou žádostí plus 50 €, to stálo tenkrát, nebo $50. No je to 50 prostě jedný z těch světových měn. A vlastně je vůbec nic jako nezajímalo, nic nekontroloval, jenom jsem přikládala fotka. A ta paní byla jako extrémně ochotná, ještě mluvila česky. A vlastně jako tam
nabouchla razítko na ten papír a mohli jsme. Jediný úskalí bylo, že my jsme zažádali zbytečně moc brzo, kdy vlastně to bylo měsíc před tou cestou, pak jsme nějakou dobu byli do toho Iránu a ve chvíli, kdy jsme dojeli na hranici, ta platnost víza je 3 měsíce od vydání, my jsme přijeli 10 dní předtím, než to vízum vypršelo, takže jsme dostali vstup na 10 dní. Ten vstup samotný byl zajímavý, vlastně možná můžeme rozebrat, co myslím. To jsme jako, u hranic tam taky ta byrokracie úplně jako nefungovala tak, jak by asi měla. Jsme vlastně přijeli a byly zavřený ty dveře a byla tam říš a jsme se snažili nějak dobít dovnitř. No asi po 2 hodinkách si nás tam všimnul takový jako zámožný pán s masitými zlatými prsteny a kluci, co tu chcete? A my říkali, my bychom rádi jako do Iránu a on říkal, no my tady máme teďkom svátky, to nejdřív za 3 dny a nebo máte $100? Tak jsme na sebe koukli, že vytáhl $100 a takhle se ta byrokracie pošoupla. Pak to byly fofry, no, pak to bylo skutečně do hodinky jako všecko vybavený. Covid testy, razítka. Ani jsme na ně nešli. Ani jsme na ně našli, jo. Borec jako to rozměnil na drobáky, tam tomu dal 10, tomu 20 a tam to bylo jako hodně divoký v tomhle. Fascinovala vlastně jako předtím jsme měli x hranic, nám proklepávali 5 hodin auto kvůli drogám, ta samotná kontrola, borec jenom otevřel dveře, tyjo, takhle s tím samopal. Tak se nakoukl dovnitř, že ho nic nevezou, dobrý. dostal svoji gáži a všichni byli spokojení. Bylo výborný. Tak, jako za mě největší topka byla ta závěrečná kontrola ještě. No, borec nám vlastně ten zámožňák nám takhle skočil do toho auta. My jsme ho svezli asi 2 kilometry nebo 3 vlastně k té finální jako záboře a tam takhle podal borcovi do toho okna tu 10 nebo 20, už nevím. Ten se na nás usmál, zvedl tu závodu a říká, vítejte v Iránu, no. Jak jsme pochopili, jak to tam asi bude fungovat potom. A prakticky to byl jediný úplatek, který jsme museli dát. No vlastně jo, no. Víceméně, my jsme se všeho vyvlíkli. No, u mě potom ne, jako já jsem ještě s úplatkem se potom setkal dál, ale o tom zase později ještě. Okay, to jsou asi jako ani... Ale je to taky byrokratická věc, takže se k tomu dostaneme. Věci, které nevím. My tam dotajili jako spoustu věcí, včetně nákupu ilegálního alkoholu na černém trhu. No. Ale to jsme odbočili, to ještě jako na to přijde čas. Každopádně byli jsme v Iránu a měli jsme vlastně vízum na 10 dní. Cirka. Je to tak. Pokud se nepletu 9-10, s tím, že nám řekli, že si můžeme nechat prodloužit. Takže OK, máme skip, jsme za 10 dní prošli, jenom jsme byli v Teheránu a bylo potřeba prodloužit to vízum. A tak jsme relativně jako lehce zjistili, kde je ten úřad. Jsme tam došli, jak ten úřad nebyl. Vlastně, už ani nevím. No, proto jsme neměli u sebe to auto, protože my jsme byli úplně... Proto jsme neměli u sebe auto, my jsme zaparkovali u jednoho úřadu, který to měl být, tam byla ta halda těch Afgánců. Jo, jasně, ano. A tam nám vlastně bylo sděleno, že tenhle úřad kvůli masivnímu návalu afgánských imigrantů, to bylo po převzetí Talibánem. Jo, ano. Exodus Afgánců, potom co Američani se stáhli, tak ten jeden úřad, který normálně funguje pro cizince, pro Afgánce a nás vlastně hnali někam úplně dál, nějaký borec nám to tam hrozně ochotně vysvětlil. To v Iránu není problém, jakoby každý se ti bude snažit pomoct. Jo, já si to úplně vybavuju teďkom zpětně, to vlastně furt nebylo jasný, proč my jsme u sebe neměli to auto. A teď si pamatuju, on si tam stál a mluvil si s tím vojáčkem. Jo, a on strašně měl takové na ty holky, ty sexuální narážky. Já si to úplně vybavuju zpětně a mám někde na videu ještě. My jsme vlastně vyřešili, jakým způsobem funguje vojenská služba v Iránu, že ty vlastně ji musíš absolvovat asi někam přiřazený, byť on byl vlastně učitel. Jo, něco takového, no. Učitel a máš povinnou vlastně vojenskou službu. Někam přiřadí, on byl úplně jako z jiného koutu Iránu. Jo. A přiřadili ho zrovna jako do Teheránu a říkal, že ho tam přiřadili jenom proto, že vlastně on jako vzdělaný, tak umí jazyk a že tam pomáhá těm cizincům. Takže nás vlastně nasměroval a došli jsme na úplně jinou pobočku, proto jsme neměli to auto. S čím byl potom problém trošičku, protože Nejdřív to nevypadalo. My jsme tam jako odnesli ty pasy a že si dáme tu žádost, že jo? A teď já nevím, jakou tu dobu nám řekli, že jako máme počkat. 2-3 dny to byly, dostali jsme ten papír, vlastně podobný, jako se kdysi dostával k občance.
tady u nás, když vlastně ti zabavili občanský průkaz, tak Jo, jsem že papír. prostě ty pasy jsou na tom úřadě vlastně a s tím jsme tam fungovali, no a pak když jsme se jako vrátili zpátky, tak jsme měli odhalený ty tetování, že to tam není úplně jednoduchý. Tak a protože na poprvé jsme prošli dobře, tak nás to vůbec nenapadlo, nikdo si toho nevšiml z těch vojáků a tam byli takový asi trošičku radikálnější na podruhé, když jsme se snažili jako s těmi odhalenýma kérkama na předloktí projít, tak to bylo haut, jo, tak tou pažbou do tebe strčil, ty jsi měl tu kérku mnohem výraznější a ta moje byla víc chovaná a jako, tak to ne chlapci, jako, takhle ne. Takhle ne. A my jsme nevěděli, co s tím máme dělat, protože zase tam, jako jsme věděli kam dojet, ale to auto tam nešlo nějak zaparkovat. Jo, to bylo, a nevím, to bylo nějak prostě přes půl města, jsme měli někde. A nebo jsme možná jeli metrem. Možno, něco takového, že to je rychlejší, že se tam nebudeme cercat, protože tam jsou všude vlastně, po Iránu byly ty zákazy toho parkování. Ano. A tam nebylo kde to dát, že? Jsme přejeli teheránským metrem a neměli jsme vlastně je to tak? Nic u sebe, čím bychom se zakryli v tu chvíli. Tak já jsem měl vlastně vyrolovanou košili, tak jsem to stáhnul. No a já jsem neměl, tak já jsem měl v kapse osobáček, že jo, šnup tychal, ale jako už to byla, že jo, 2 měsíce cesty, tak ten už jako vypadal, ten byl ektovní, jo, to je takový ten, jako rozděláte, on se drolí. Tak to bylo on, tak jsem si ho takhle tam zavázal na to tetování, tak nevím, co bylo horší, no. Ale jako účel to splnilo. Byli jsme vpuštěni, víza jsme dostali na dalších 30 dní. Takže byl takový jako lehkej problém, jak víceméně. Proto mám možná rád jako Jižní Ameriku, protože žádný víza. OK. Venezuela, Kolumbie, Ekvádor, Peru, Bolívie, Argentina, Chile, Brazílie, nic. Nakolik to tam je? Tam je úplně jako komplet, že tam můžeš být jak dlouho chceš? Nebo... Jako oficiálně o tom rozhodne imigrační úředník. Aha. Takže ti může teoreticky poslat i domů. Jasně. Nevím o nikom, komu by se to kdy stalo a vlastně si jako řekneš. Jo, jak dlouho tam... Vždycky mi dali otázku, jak dlouho tady hodláte zůstat a vlastně jsem jim řekl cokoliv, tak jsem se vždycky dostal 90 dní. Jako 90 dní je ten limit s tím, že třeba v Peru, tak si to můžeš prodloužit ještě o další 3 měsíce. Což je úplně ideálka, jenom jakoby musíš zajít na ten úřad. No pěkně hezky. Je to pravda. Tak, je to pravda. Je to pravda. Já, když jsem v tom Peru byl, tak jsem na ten úřad nedošel. Jsem nějak nemohl najít. Potřeboval osobáček se tak dívat. Nebo se mi nechtělo. Každopádně já jsem to vyřešil až tím způsobem, že jsem přešel do Bolívie a na hranici mi byla vyměřena pokuta na překročení toho povoleného pobytu. Když si to po 89 dnech prodloužíš a máš další 50, chvíli to neprodloužíš, tak zaplatíš, a bylo to třeba 30 korun na den v přepočtu, takže já jsem zaplatil 5 bábů, jdeme tomu. Žádná tragédie, dostal jsem za to razítko do pasu, který jen tak někdo nemá. To je dobrý zazno. Že jsem překročil povolenou dobu a že poplatek byl uhrazen, takže ty jdeš na hranici, oni to zjistí, pošlou tě do okýnka, který patří bance, tam vlastně to uhradíš, tak bývá většinou, když platíš víza, tak to není přímo u toho pohraničníka, ale v okýnku nějaký banky, dostaneš papír, že poplatek za tolik a tolik dní byl uhrazen a můžeš jít dál. Takže to jediný jako je vlastně úskalí, ale jako by málo kdo asi přesáhne jako turista 90 dní. Takhle vlastně si můžeš udělat jako roční pobyt v Peru. Jako maximum, co zvládneš bez víza, že pojedeš na začátku července. Jasně. Dáš si 3 měsíce, prodloužíš si 3 měsíce je nový rok, 3 měsíce, 3 měsíce. Tímhle si to můžeš ohraničit. Třeba v Bolívii dostaneš maximálně 30 dní při vstupu s tím, že každých 30 dní můžeš obnovovat a je to maximálka 90. Ale když jsem prodlužoval po třetí, šel jsem za borcem, tak mi tam narazil to razítko, říká, hele, je jako potřeba ještě 30. Tak si přijď. Dáme kafe a nějak to vyřešíme. Tam moc nefunguje ta byrokracie. Já jsem se to trošičku bál, jak dlouho to bude trvat. Představ ty český úřady, jak dlouho všechno trvá. A vlastně při prodloužení bolivijského víza jsem došel na ten úřad, tam už jsem došel na ten úřad, už jsem nechtěl platit další flaster. Přímo dole byla bouda, říkám paní, co bych přesně potřeboval, ona mě poslala přesně do konkrétních dveří, jsem zaklepal, říkám, dobrý den,
potřeboval bych prodloužit tady vízum o 30 dní. A říká, jo, jasně, jako máte kopii, a ne, nemám, tak si dolů, tam je kopírka, nakopírujte vlastně svůj pas, tu hlavní stránku, plus to původní razítko, které jste měl do Bolívie. Takže jsem na připravení, zaplatíš 2 koruny. Okopíruješ, přišel jsem nahoru, paní si dala papíry, OK. Razítko hotovo za 5 minut a jsem byl hotový, jako žádná... Vlastně bys čekal, že v takový zemi to bude komplikovanější, ne, byl to hroznej fofr. Že Jižní Amerika v tomhle by vlastně skvělá. Bylo to i vlastně na základě toho jsem se rozhodl, když jsem přemýšlel před tou první cestou kam, tak Jižní Amerika bez byrokracie. Žádný poplatky, což třeba v Asii nebo v Africe, tak zdaleka takhle dobře nefunguje. Čím se možná dostáváme k vízu do Pakistánu, který za mě byl jako extrémně jednoduchý vyřídit, ale mám jako informace od dalších lidí, kteří tam měli, že to zase tak lehký není. Tak nám to si pamatuju, jsme dělali společně online a docela to jako šlo a pak vlastně to bylo za pár dní nám přišla odpověď. Že? Do 24 hodin jsme ji tenkrát právě měli. Úplně to bylo rychlý, do 48 jestli přišlo jedno přišlo hned a druhému za den ještě potom. Jednoho to trvalo trošku díl, velice rychlá online forma. No. Vlastně jsem měl dát i itinerář, tak my jsme ani neposílali. Jenom jsme vyplnili jeden název hotelu. Ano, jednu rezervaci jsme tam měli. A hned nám to přišlo. A mám kamarády, kteří požádali, 3 měsíce čekali a zamítnu to. To nechceš. Jako vyloženě se jako záleží na tom úředníkovi, no, a jako naplánuj si prostě odlet do Pákistánu. Jo. Takže já jsem byl přesvědčený, že to je extrémně jednoduchý a zase tak jako jednoduchý není. A že vlastně posílali zvací dopis a stejně jim to zamítli. Jo. Takže jako ten klíč tam asi v tomhle žádnej neexistuje, nevím. Nedobrali jsme se nikdy k tomu, kde by mohl být problém. Já jsem měl zdaleka jako víc takových třeba zemí, než oni možná, jestli jako byli v Izraeli, by to mohl být problém. Ta otázka tam kdo ví, hrozně individuální. Jo. Každopádně další vlastně papírové záležitosti, které můžou být problém, tak můžeme asi vztáhnout na cestování vlastním autem. No to určitě, no. Já ještě teda jako k těm vízum, ještě když bych třeba dohodil jako to Japonsko, kde vlastně teda víza není potřeba, ale je tam samozřejmě nějaký imigrační proces, tak jako jsem se děsil toho, jak to bude, že tam stejně oni to mají po tom americkém vzoru, že tam jako člověk přiletí, jde na nějaký ten pohovor, že jo, a tohleto. Ale taky existuje právě už, já nevím, asi 2 roky, možná malinko díl. Vlastně online formulář, který člověk vyplní, oni ho vlastně předschválí a pak jenom ukáže QR a už vlastně jde rovnou a nemusí vůbec procházet tady tímhletím procesem, což bych teda každému doporučil, kdo by se chystal do Japonska, tak si tohleto jako předvyplnit. Jo, byť ano, samozřejmě je to několik jako stránek, ale lepší udělat takhle v pohodlí domova a pak jenom přijdu ukázat QR, oni řeknou vlastně, vy jste v pohodě a je to cajk, no, že ten imigrační proces takhle může krásně zkrátit na pár minut. Tohle funguje teda i v Jižní Americe vlastně. Protože třeba Argentina a Chile si mezi sebou navzájem už teď nedávají razítka. Tak aktuální vlastně jakoby info rok 2024, že? Pár měsíců zpátky, kdy vlastně přijdeš na hranici, naskanuješ QR, vyplníš formulář, který ti vyskočí a zase ti to vyhodí další QR, ty ho jenom ukážeš, že se ho naskanujou, vidí, že ta forma byla vyplněná správně a už nedostáváš razítko, že mají víceméně takový malinký Schengen. Jo, mezi sebou super. Argentina, Chile. A pro mě to super nebylo, já jsem chtěl to razítko. jo, jako chceš ty razítka do toho pasu. Si můžeš říct, ne? Tady ho nedostaneš. No já jsem si říkal, no, a řekla ne. Tam ale jako když mě bude někdo kontrolovat tu cestu, tak bude problém. Ne, to nebude. No, samozřejmě, že byl problém. Jako půl hodiny pak volali někde, protože nefungoval zrovna systém. Že? Jasně. Jako klasika. A v Brazílii to bylo vlastně podobný taky. Často to mají jako před tou hranicí, že prostě musíš vyplnit nějakou formu, aby to nemusel nikdo kontrolovat ručně, tak je to právě na principu toho QR kodu. To je dobrý, že tam je zároveň díky tomu i Wi-Fi, tak když nemáš data, tak si můžeš jako rychle zjistit, co potřebuješ. No. Pak je občas jako zajímavý,
celní prohlášení, zvlášť co stojíš do Jižní Ameriky. Jasně. Jsem měl trošičku strach, když jsem cestoval do Venezuely, přiznat úplně všechno. Co zvezl? No, Venezuela hlavně jako informace o Venezuele na internetu nejsou zrovna nějak moc obsáhlý. A ty, který tam jsou, tak jsou většinou takový ty jako děsivý příběhy, že hned na letišti si tě vytipujou, jestli máš prachy, máš zlato, máš něco cenného, pak si tě vezmou bokem na nějaký místnosti a tě říznou, oberou, zkusí z tebe vybrat nějaký úplatek, takže ve chvíli, kdy jsem dostal celní prohlášení, Venezuela je podobný i do Kolumbie, prostě nesmíš víc jako $10,000 v hotovosti, že to pak musíš proslívat a tak, to je asi jako víceméně všude, každopádně musíš vyplnit všechno, tak nějak vezeš a pak čekáš, co bude. Tak ale vlastně se vůbec nic jako nedělo, nebyl jsem evidentně jako vytipován. Mě pak policajti stejně obrali jako ve Venezuele. Jsou hákliví, nebo ne hákliví, jako baží po dolarech. Velice. To je zase na jindy. Na jiný příběh, samozřejmě. Na jiný díl podcastu, který bude zaměřený vyloženě na tohle. Vyloženě na práci s hotovostí a platby kartou. Jako stojí za to rozebrat taky. Každopádně ta celní prohlášení a nepříjemná, no, jako nikdo nechce moc jako říkat, co má všechno, nebo si... Jasně. Mám občas strach, jako, že na něco zapomenu, že nevíš, co všechno si zdal do batohu, že na něco zapomeneš. A tím, že... to mi úplně připomíná, jak jsem si posílal ty věci z toho Japonska. No vidíš, ale to je jako, ale to point. To navazuje. Tohle jakoby, stane se, že si chceš poslat balík se suvenýra. Stalo se to mně, stalo se to tobě. Mně se to taky stalo, no. Budeme se bavit teď o dvou rozdílných světech, ty určitě Japonská budou mít Peru. Jo. Tak můžeš začít, jako Japonsko, prostě posíláš balík. Posílám balík, že jo, ale tak samozřejmě posílal jsem si nějaký jako suvenýry, něco po cestě, co jsem tak nakoupil. A posílal jsem si hlavně jako svoje osobní věci a to bylo jako to největší úskalí. Protože já jsem prostě do té kolonky, kde člověk jako vyplňuje, co všechno tam má, kvůli tomu celnímu jako prohlášení a kvůli té hodnotě, tak jsem tam napsal jako nošené věci prostě, jo, jako svoje jako oblečení a to byl prostě velký problém, to se v Japonsku nesmí jako vyvážet, takže jsem to tam hodinku, dvě vyplňoval i s těmi úřednicemi, které teda neuměly úplně dobře anglicky a prostě řekli, že jako ne, no a ten samý problém měli, protože jsem měl u sebe v té době strašně hodně jako drobáků z Česka, že jo, to jako 50 třeba, jo, a tam jsem měl, já nevím, třeba 600 v 50 prostě, jo, plus do toho nějaký 20 a to vážilo strašně hodně, jo, říkám, nebudu tahat 400 gramů prostě v drobákách, který tady nepoužiju. Takže jsem si je chtěl poslat a oni prostě, no, jako peníze to prostě, a to se musí proslít, to jako cenina a to, tak nakonec jsme to museli změnit jako na nějaké mince, jako sběratelské, ale to obnošené oblečení prostě to neprošlo, no, takže jsem se musel i s tím balíkem zebrat a prostě odejít, že mi to jako nepošlou, protože měli podezření, že bych si posílal nějaký jako řekněme obnošené dámské kalhotky třeba, nebo podprsenky, protože tyhle ty věci tam docela letí, no. A musel si jakoby sepsat každou jednu položku? Každou jednu položku, no. Fakt, ale a to zase, jo, když člověk balí ten, jo, teď jsem si rozbil mikrofon. Když balí ten balík a hází tam prostě věci, říká si OK, tohle nebudu potřebovat, tohle nebudu, tak mu to vůbec nedojde, že jo, a teď jako marně vzpomíná, co vlastně všechno tam jako dál, že? No nakonec jsem to musel udělat na Čechách, šel jsem vlastně do jiný pobočky, vedlejší, to byla, nevím, 2 kilometry třeba, tak jsem tam odnes a už jsem tam jako nepřiznal, že dal jsem, že jako oblečení nový a napsal jsem tam jako spoustu dalších věcí, na které jsem si tak po té cestě jako vzpomněl, jo, a nevím, že jsem tam posílal jako baterku a já nevím, pláštěnku, něco. Takže to nakonec dostal do Česka. Nakonec jsem to dostal do Česka, no a pak... Jako s prostým českým obchcáním. No a pak jsem čekal, co jako bude, protože on ten balík jako dlouho nešel, že jsem to poslal nějakou jako ekonomii, úplně jako low cost, oni říkali, no to může trvat i půl roku, že? Takže jsem čekal a nakonec to bylo asi 3 měsíce, 4.
A pak jsem čekal, jako co bude v Česku, že jo, protože jim to přišlo a oni říkají, no tak tady nesedí prostě váhově na ty věci, že jo, tam nějaký sake a tohle to. A naštěstí, a teda musím říct, že ty budeš mít asi jinou zkušenost, protože jsi taky posílal nějaký balík z toho Peru, ale já jsem teda chytil výbornou jako paní na té poště, že ona fakt jako volala úplně, jako nadiktovala v podstatě, co mám napsat, jako nějaký čestný prohlášení, a tak, že to jsou jako osobní věci a vlastně jsem za celé to proclení tady v Česku platil tenkrát 200. Jo, takže normálně jak mi napsal mail, s telefonním číslem, zavolejte mi tohle a bylo to velice rychle a za 3 dny byl vlastně už potom ten balíček doma, no, bylo výborné a stalo to fakt nic, protože vím, že ty jsi měl trošku jinou zkušenost, nevím přesně, jak to tehdy bylo. No, z toho Peru já jsem vlastně jako zabalil balík, on se zvážil a poslal se. No a na hranici přišel problém, když ve chvíli, kdy to dorazilo do Česka, tak přišel problém a že tam jako nebyla udaná hodnota těch věcí a bylo potřeba prostě, bylo to evidentně jako nový věci, že oni ten balík rozbalili a začalo se to řešit. A vlastně bylo to na našeho taťku, někoho z rodiny, a jakkoliv dostali mail, no prostě telefonát, a že tam stojíte na ten balík a že je potřeba doložit nějaký dokumenty a ten balík tam stál jako 1,5 měsíce, 2 měsíce, protože já jsem ho vlastně posílal na Vánoce tenkrát a někdy jako v březnu nebo na konci února. A tam pak platí za to uskladnění, ne ještě? Jsme to teprve rozsekli, takže jako reálně se platilo nejvíc za to uskladnění, protože my jsme to taky udělali na Čecha, že jo. Napsal jsem, a protože jako, nevím, jestli to můžeme říct. Já myslím, že tady jako je ideální, protože budeme doufat, že nikdo jako z České pošty nebo příslušných orgánů si nezaplatí bonusovou část na Hero. Přátelé, my vám děkujeme za sledování našeho podcastu. Jsme rádi, že jste s náma. A pokud se chcete dozvědět o tom, jak to dopadlo s tímhle balíkem z Peru, tak my vám to sdělíme v naší bonusové části, kterou najdete mimo jiné taky na herohero.co/naokolo. A ještě tam taky rozebereme krásný byrokratický špek jako s tím karnetem, protože to je věc, která teda stojí za to. Je věc, kterou potřebuješ, když jedeš vlastním autem někam. Vlastním autem přes hranice a nechceš jako to proclít. Vlastně peníze, brutální zálohu a pak je těžký jako těch skoro 100 000 dostat zpátky. Tak jako bude to všechno o prachách, přátelé, takže zůstaňte s náma, podpořte nás tímhle a mrkněte na bonusovou část.